týdnu jsme tu opět se zpravodajským souhrnem na avantgardsport.tv.cz. I se začínajícím adventem měli sportovci z Mostecka napilno. Počínaje mladými basketbalistkami a konče extraligovými hokejbalisty či prvoligovými hokejisty. Dorostenecká liga basketbalistek je v plném proudu a o víkendu doma mostecké kadetky U17 se hrály hned dvě utkání. V sobotu na domácí palubovce přivítali lídra soutěže Sokol Nusle. I přes vyrovnaný průběh utkání nakonec pražský klub potvrdil roli favorita. V koncovce utekl domácím na rozdíl 11 bodů a vyhrál 58-47. Co byste vytknul holkám dneska? Tak asi trošku zbrklosti a musím říct, že teda velká nedisciplinovanost. V letošním sezóně jsme ještě neodehráli takhle nedisciplinovaně v obraně, kdy dvě hráčky se vyfaulujou, další dvě jsou pod hrozbou 4 faulů, tak to bylo velmi nedisciplinovaný. A v útoční fázi trošičku zbrklosti a nesoustředěnosti, ale tak to k basketbalu patří, to mělo to nějaký vývoj. Hráli jsme s lídrem tabulky, s nejlepším týmem soutěže a on nás nepřehrával. No. O to víc jsou emoce skleslé. Je pravda, že našim holkám nepadaly dneska moc trojky, že taky ani to štěstíčko nebylo nějak na naší straně. Tak elitní střelec trojek chyběl, Eliška Fišková, nicméně Štěpánka s Káťou Škvárovou to tam zkoušeli, padlo, nepadlo, no, tak ta vzdálenost, nebo respektive ta pravděpodobnost téhle vzdálenosti je někde okolo 50-60%, což jsme asi tak zhruba měli, takže padalo, nepadalo, my jsme asi měli řešit líp ty individuální kombinace nebo dohrávky jedna na jedna a hlavně teda zodpovědnější v obraně, že když jsme dohrávali v sedmi, tak se obávám, že to bylo napínavější. V neděli už si mostecké hráčky vzali k srdci slova trenérova a své soupeřky přejeli jednoznačně 77-37. V sobotu na led nastoupili také mostečtí hokejisté, a to v rámci 27. kola VSM ligy, kdy vyjížděli do Ústí nad Labem. V krajském městě to byla jednoznačná záležitost z pohledu domácích, kteří jasně přehráli mostecké hráče 5-1, přičemž jedinou mosteckou branku zaznamenal Zdeněk Tauš. V 28. kole HC Most na domácím stadionu v souboji dvou posledních týmů tabulky přivítal Šumperk. Most přes nevydařený vstup do zápasu, kdy prohrával 0-2, dokázal otočit utkání díky dvěma gólům Marka Baránka v závěru utkání zvítězit 3-2 a soupeři přenechat poslední místo tabulky. Marku, jak to hodnotíš dneska? To by se to určitě bude hodnotit dobře, když máme zápas jako celek? No, tak já jsem hlavně rád, že jsme vyhráli a máme 3 body, i když to tak za začátku nevypadalo po té první třetině, protože jsme si říkali v kabině, že to bylo hodně špatný. Takže teď jsme rádi za ty 3 body a to, že jsem dal 2 góly, tak hlavně, že máme 3 body. Mezi námi rád v 53. minutě během necelý minuty 2 branky. Já si myslím, že to je podařený kousek, ne? To se určitě musí počítat tohle. Bylo to rozhodující? Tak rozhodující jo, ale řekl bych, že to byla spíš náhoda, no, ale jsem za to rád. Určitě, Marku, ty teďko většinou hraješ v Litvínově, moc si už toho tolik nenahrál, ale ta sezona v Mostě tady z tvý strany, já bych řekl, že je hodně povedená. Jednak jako máš nejvíc kanadských bodů, co by obránce, tuším, že 1 plus 9, 10 bodů. A jsi i jediný, kdo má víc než 50% zápasů dohraných, kdo je ve statistice plus minus kladných číslech, dokonce s číslem plus 3, to se myslím taky počítá. Tak tyhle statistiky moc mě hráči nesleduje, nebo občas se na to podíváme. A že tahle sezona je taková dobrá pro mě, tak jsem dostal šanci už od začátku sezóny tady, jsem za to rád a musím zaklepat, že se mi daří, ale hlavně my musíme se soustředit na to, aby jsme sbírali body proti takovýmhle soupeřům, který si myslíme, že na to tým máme úplně v pohodě hráče, na to máme, i když jdeme z Litvínova sem, tak tady právě musíme hrát takhle. Marku, to, že se ti vlastně daří tady v Mostě, tak to bylo určitě i odrazový můstek toho, že si dostal vlastně šanci v Litvínově, kde se taky chytáš a teď hraješ pravidelně. Takže tvým cílem je teď chytit se už napevno v kádru Vervy? Tak určitě trénuju tam, teď jsem dostal i šanci, tak musím se o to tam porovat, tam je to nabitý těma obráncema. Jako já jsem rád, že hraju i tady, i tam, i když teď jsem hrál tam 4 zápasy a za to jsem taky moc rád a jsem na to takhle pojedal. Je to hodně náročný vlastně takhle přejíždět, trénovat v Litvínově, odehrát tam zápasy, pak si jezdit sem do Mostu na zápas, v podstatě předpokládám, že už jdeš na ranní rozpoznání, takže to musí být dost náročný tohle. No ale třeba zítra mám dal trenér volno, tím co jsme šli z Litvínova, protože jsme hráli v neděli zápas a dneska, tak máme zítra volno. A náročný jako jo je, ale tak jsme mladí, většinou sem chodíme mladí hráči, takže my si vůbec nemůžeme stěžovat na takovouhle porci zápasů.
Naopak na samém chvostu té extraligové jsou obhájci titulu hokejisté Litvínova, kteří ve 24. kole na domácím stadionu Ivana Hlinky podlehli karlovarské Energii 1-4 a situace v litvínovském klubu začíná být velmi vážná. Severočeši se mohou po zbytek sezóny strachovat o záchranu v extralize. Obhájce titulu ze 24 utkání vyhrál pouhá 2 v základní hrací době a generální manažer Robert Kysela chce provést změny v kádru. Na střídačce Vervy po zmiňované nedělní domácí prohře s Karlovými Vary skončil asistent trenéra Ondřej Weissmann. Spolupracovník Radima Rulíka požádal o uvolnění z funkce. Body naopak i nadále sbírají mostečtí extraligoví hokejbalisté, kteří zakončili podzimní část soutěže vítězstvím. Kovodemont Most v gólové přestřelce na půdě Hradce Králové zvítězil 7-6 na samostatné střílení. Připsal si 7. výhru v řadě a v tabulce mu před zimní přestávkou patří krásná 3. příčka. Jarní část soutěže začne 5. března 2016. Zvítězit se naopak stále nedaří litvínovským florbalistům, kteří se v Tipsport Superlize i nadále trápí. Ve 12. kole na domácí palubovce přivítali Panthers Otrokovice. Bivoj šel rychle do vedení na 2-0 a utkání se tak vyvíjelo tím správným směrem. Koncovka ale bohužel patřila soupeřům, kteří nakonec přehráli Bivoje 7-5 a Litvínov tak zůstává v tabulce se 2 body i nadále poslední. Se začínající zimní sezónou jsme se společně s kamerou vydali na zimní stadion v Mostě, kde začalo také veřejné bruslení. A vy jste tam byli s námi. Od kdy se bruslí a můžete nám tedy říct přesně, jaké dny je bruslení pro veřejnost a hodiny? Takže je pondělí od 16:15 do 16:45, pak je sobotu od 11:30 do 12:00. A je v neděli od 11:45 do 12:15. Jaký je zájem o veřejné bruslení? No, je tady hodně zájem, protože minulý úterý byl svátek, bylo tady přes 200 lidí. 220 lidí, teď v sobotu bylo 124. A je normálně hodně zájem, jako jo. Co všechno nabízíte, takže když se sem lidé přijdou zabruslit, je tady třeba možnost i nechat si třeba nabrousit brusle, nebo co je tady všechno k dispozici? No, je tady nabroušen brusle tady. V tom okýnku chodí si lidi nabrušovat a chodí hodně lidí jako si nabrousit, jo. A je tady i občerstvení, v kantíně si chodí dát pivo nebo limonád, děti, bonbony a takový blbosti, že jo. A na kolik přijde veřejné bruslení? Veřejné bruslení přijde na 35 korun, hodinu a půl. Let je super, rolba to urolbová krásně, chodíme sem každý týden pravidelně. Lidi, není to tu přehuštěný, lidi je málo, tak se to dá. A jdeme na palubovku DHK Baník Most. Trenér Luboš Hudák ukončil po vzájemné dohodě k poslednímu listopadovému dni své angažmá u mosteckých interligových házenkářek. Novým trenérem, který povede Anděli již 3. prosince v utkání Českého poháru žen proti týmu SV Eš Plzeň, je Petr Dávid, jež naposledy působil u slovenského týmu HT Tatran Prešov. Výbornou sezonu mají za sebou také mostečtí atleti AK Most. O dosavadních úspěších, ale také o dalších plánech svých svěřenců nám přišel povyprávět trenér mosteckých atletů Milan Rybák. Tak a můžeme teď zmínit teda nějaká konkrétní jména těch úspěšných nebo nejúspěšnějších atletů? No, výčet letos je relativně rychlý, ale ty výsledky se stály za to, protože my letos máme v našem oddíle, v našich řadách máme účastníka mistrovství světa v kategorii postižených sportovců. Toho si my strašně ceníme, protože i ty sportovce jsme schopni připravit na takovou nějakou úroveň. Takže Dan Hina se teďko vrátil, byl v Dauha v Kataru a přivez si krásné 7. místo. Kromě toho máme v řadách našeho oddílu Adelku Civínovou, to je 4násobná medailistka z mistrovství republiky v tratích od 800 do 3 km, 800 metrů 3 km. Máme v řadách našich atletů Lucku Svobodovou, to je dvojnásobná mistryně České republiky v dlouhých překážkách, to znamená v běhu na 2000 metrů překážek a 3000 metrů překážek. No a máme v našich řadách Pavla Bendu, a to je bronzový medailista z mistrovství republiky dospělých, takže je to vlastně třetí nejúspěšnější sprinter České republiky a jenom ze zdravotních důvodů
mu uniklo v únoru účast ve štafetě na mistrovství republiky, na mistrovství Evropy, které proběhlo v Praze v sportovní hale. Všichni tyhle ty jmenovaní jsou zařazeni ve svých kategoriích do reprezentačních výběrů a reprezentují Českou republiku, takže si myslím, že se máme čím chlubit. To rozhodně. A nebojíte se třeba, že vám je v uvozovkách nějaký klub ukradne? Přeci jenom se podívají někam dál, podívají se do světa. Máme třeba Julisku, máme Duklu Praha, takové Kladno. Nebojíte se, že vám je ukradnou? Tak pokud je ty oddíly kradou, tohle to slovo jako jí, v uvozovkách, že vám je odvedou. Pokud nám je přetáhnou a dají jim lepší podmínky, tak zase si myslím, že by ten trenér i ten oddíl to měl vnímat tak, že prostě hlavní smysl je toho závodníka připravit a buďme jako na druhou stranu rádi, když pak budeme v televizi koukat na někoho, kdo sice bude hájit barvy Olympu Praha nebo prostě nějakého USK a podobně, ale bude to náš svěřenec a on to určitě bude všude říkat, že ty základy dostal tady v Mostě. Horší je to, když si pak ty závodníky takhle přetahují oddíly, které jsou tady z regionu, jenom proto, že si chtějí usnadnit práci tím, že si vlastně nevychovají, ale vlastně si přivedou hotovýho atleta, který ho to nikdy naučil. No to, ale tak to je a my to dělat nebudeme. Pro dnešek je to vše. Příště se těšte na mostecké házenkářky nejen interligové, ale také ty nejmenší. Chybět nebudou ani záběry z mosteckého zimního stadionu, kde HC Most v sobotu 5. prosince přivítá silné Kladno. A podíváme se do boxerského ringu. Mějte klidný advent a sportu zdar!